tamhle někde je hora osudu z Pána prstenů, na kterou jsme se chtěli vydat, ale ještě mám počasí, no. Počasí nám dneska nevyšlo úplně, takže jsme jeli 350 km na místo, kde prší úplně stejně jako všude jinde. Náš plán byl se vyhnout dešti, nevyšlo to. Chtěli jsme na horu osudu z Pána prstenů, ale viditelnost tam je nahoře tak 10 metrů, takže jsme si řekli, že to taky asi odložíme a jdeme se podívat aspoň na Golden Pools. A třeba potkáme Smíška, nebo jak se jmenuje. Do servisu, aby jsme nenatáčeli jenom ty hezké věci, tak jsme se včera dost vyděsili, protože jsme si mysleli, že nám hoří auto. Ale ve výsledku to byla jenom nafta, která se odpařovala z exhaust pipe. Vypadá to, že máme buď rozbitej celý jeden střik, a nebo jenom těsnění vstřikování. Budeme doufat, že je to těsnění, protože jsme našli na tom střiku na vršku odlomenou část toho seal ringu. Takže nám držte palce, protože budeme doufat, že to bude jenom těsnění, protože nový střik jeden do tohoto auta je přepočtu asi 8 000. A doufejme, že je to jenom jeden, protože kdybychom museli měnit všechny 4 střiky, tak už se nám to docela prodraží. A taky takhle vypadá realita toho, když přejíždíme z místa na místo. Ještě nemáme obal na surf, takže ho musíme vzít postali. Tak. Tady máme odpadky. Teď je to ještě o to větší bordel, že nemůžeme házet věci za sedačku, protože až zastavím, tak vám ještě natočíme, kde se v tomhle autě nachází motor. Je tady. Pod tímhle místem. Proto když jsme odjížděli z místa, kde nám z toho auta kouřilo, tak jsme tady jeli a v náručí jsme drželi hasící přístroj, protože tím, že nám chcela nafta na vršek rozpáleného motoru, tak jsme se samozřejmě báli, aby nám ta nafta nechytla. A kdyby nám chytla, tak nám prostě hoří tady. Takže dobrodružství, no, tak o tom to je. Jak se říká, it is what it is. Tak právě sedíme před automechanikem. Byl to druhý automechanik, který jsme tady v Tepuke sehnali. Tyhle lidi byli mega milí, protože nám oproti těm druhým hned zčekli auto, vůbec nic jsme neplatili za ček, aby nám řekli, jak moc to je špatný. Vypadá to, že fuel injectors, teda vstřikování tím pádem, vypadá v pohodě. Jediný, co je v prdeli, jsou nejspíš ty hadičky, které vedou do toho fuel injectoru. Což za celý set těch hadic je nějakých $500, ale kluci tady nám řekli, že se budou snažit to udělat co nejlevnějc a že by nám možná sehnali jenom jednu část z toho setu, protože máme rozjebaný jenom jeden fuel injector, ten zadní. Vypadá to, že se v tom rejpal někdo, kdo pořádně neuměl ty vstřiky měnit. Co to pro nás ale znamená, je, že jsme uvízli na dobrých 14 dní v Tepuke, což není zas tak velký big deal, protože tuhle středu, což je za 2 dny, tady máme stejně schůzku ohledně práce. Vypadá to, že se možná vyhnem pracování pro Indy. Na to tady všichni nadávají, že Indové jsou nejhorší zaměstnavatele a že budeme pracovat pro místní lidi z Nového Zélandu. A hold, teď nebudeme vůbec vejletit, protože není úplně safe s tím autem jezdit. A budeme tady někde bydlet po parkovištích trošku na bezděláky.
než nám pošlou appointment na příští týden, kdy nám budou moci vyměnit ty vstřiky, respektive ne vstřiky, ale ty trubky, které k tomu vedou. Takže tak no, i to se prostě děje. Jinak takhle vypadá realita editování a nahrávání videa na YouTube. Dvě a půl hodiny v Mekáči. Naše klasika. Tak vám ukážem neskutečnou vychytávku AT, kde se nachází motor našeho Nissan Caravana. Člověk by to nevymyslel, ty vole, Evropan. Protože to musí být fakt parádička dělat na tom jako automechanik. Tady děláte tohle. A teď pozor. Už nám padá hasící přístroj, který jsme sbírali celou cestu. A tady máte motor. Takže když vám chytne motor, tak vám doslova chytne pod prdelí. A z tohle půjčím. No a tady když se teď podíváme na motor, tak tady úplně vzadu na posledním válci nám teda odešla injection pipe, což je tady ta stříbrná věc. A vypadá to, že se v tom hrabal nějaký vocas, který pořádně nevěděl co. A tím to odpálil. No. Takže ve čtvrtek, což je za 3 dny, už máme domluvenou schůzku na opravu a vymění nám všechny ty injection pipes. Bude nás to stát necelých $900, v přepočtu nějakých 13,5 tisíce, což trošku zabolí, ale samozřejmě jsme počítali, že s autem, který má naježděno 270 tisíc skoro, hold budeme muset prostě do toho ještě něco nainvestovat. No. Takže jsme nadšený z toho, že to vypadá, že všechny střiky by měly být snad v pořádku, ještě to kluci, opraváři zkontrolují během toho, co se to bude vyměňovat, a pak by to mělo být snad všechno v klidu. No. Takže takový příběh s kouřícím autem. Máme takový klasický novozélandský chcavák. No. Život. Nikolas tam právě zařizuje nejlepší večeři, kterou zažijem. So we'll take 3 of this. We'll take 3 of this as well. 3 of this. Awesome. Now, anything else? Okay, and let's try something like this. So this is dim sum. Dim sum in like Chinese is like little breakfast snacks. So like dim sum, Dumplings? Oh, nice. dumplings, but it's different. It's different from what the dumplings you guys had in Rising Yeah, Tide. these are soft, right? Yeah, it's soft. Hi. Okay. Okay, so chopstick lesson 101. Basically, you hold your chopstick like this, and you move your hands like this first, and then put the first chopstick over here. The second chopstick, you want to clip it like this. You want to clip it and then hold like this, and then you make like something like this. So you're using only like... Yes, you're using your thumb? index and you're using your index and your thumb. Okay. And then you can pick it up, like pick it up. Right. Yeah, I'm always putting in here because... Yeah, try, and then you can pick it up like that. Try and pick it up. Yeah, you got it. It's actually much better than because we used to do it like this. Oh, this is not correct because this is the proper method. Make sure your hands are. You see a gap here. Make sure you must see a gap here. Then you can pick it up. I can pick up anything. Yeah, it's much easier to actually hold it with those fingers. Yes. Fun fact. Fun fact. In Malaysia, we actually have a chopstick competition. So okay, let me tell you what this chopstick competition does. So basically, okay, thank you so much. So basically, you first pick up a big item, then you go smaller and smaller and smaller until it becomes a peanut, and then you will try to pick up a peanut. So let's just say like this over here. This is a competition. Thank you.
Sir? Oh no, we actually enjoyed it. Yeah. Thank you. So okay, this is So before, like like here, correct? Yeah, like here. Then you have more. Then you feel like you have more strength. yeah. Then you feel like you have more strength. Like Martin is actually quite perfect already. Oh, nice. Yeah, but then okay, like I said, yeah, this one. Thank you. Can you just serve it to you guys first? Yeah, definitely. Enough? Yeah. Thank you. Tell me when to stop. Yeah, thank you. In the middle. And myself. So you share the main dish? Yeah, we all share. Yeah, it's like sharing. It's basically okay, like, okay. in Malaysia, it's very common to share. Like we normally have like big Yeah, family yeah. dinners. So normally we take and then we share. Like let's just say like this is a vegetable. We put it on our plate, then we just eat it. But our China, Malaysia, Asia in general, this is very famous. So basically, this is prawn and pork mixed together, and then this wrapper is very special because this wrapper actually absorbs all this like flavors inside, and then you see on top there this is actually fish roll actually. So I think over here is a bit different because they added something different. I think this is mushroom. Yeah, so this is something anywhere in Asia you'll definitely get this. Okay. You'll definitely get this anywhere in And Asia. how was it called? Siu mai. Sumai? Yeah, siu mai. Correct. Okay, nice. Thank you for this experience. Hey, no problem. It's amazing to share. Tak dneska máme po meetingu, který se týkal práce. Kontakt nám dohodili naši kamarádi z Čech, takže tímhle s tím jim děkujem, ale zajdeme spolu na skvělou večeři za to. A vypadá to, že máme práci na Kivisadu, u hrozně sympatického týpka. Začne ale až za týden, protože zatím ještě není sezóna. V současné době se testují kivy na to, jaký mají množství cukru a ještě spoustu nějakých dalších jiných látek, který už si jako nepamatujeme. Samozřejmě. Ale byl to hrozně příjemný meeting a takže si tady na to dáváme pivko. Takže brzy čekejte video z naší práce na Kivisadech. No ještě doplním, že schánět tady práci je dost jiný od toho, na co jste zvyklí v Evropě, kdy posíláte CVčka, nejdřív si napíšete 10 e-mailů a v podstatě už v mailu dostanete nějaký přesný termín toho, kde se vidíte. Tady je to prostě všechno trochu old school, bych řekl, všechno je tak trochu na dobrý slovo, takže meeting jsme měli v McDonaldu. A vlastně doteď nemáme podepsaný žádný kontrakt, v podstatě nevíme ani, kde ta firma sídlí, ale máme telefonní číslo a to je nejdůležitější ve výsledku. Tenhle víkend, což je za pár dní, bychom se tam měli stavět na nějaký první bezpečnostní školení, na to, aby nám ukázali, jak to tam vypadá, a podepsali právě první kontrakt, dali jim naše Inland Revenue Number, nebo Inland Revenue Digit, je to správně, a pak už budeme mít jako absolutní jistotu, no, ale je to zajímavý. Člověk je z toho trošku vyděšený, že na to vůbec není zvyklý z té střední Evropy. Ale už jsme se tady bavili spoustu lidma, kteří tady pracovali a všichni mají tu zkušenost úplně stejnou, takže je to tady vlastně normální. Ne? Je to trošku fun.